Takže čau, já jsem Rostě. Je mi 17, v oddíle mi neřekne nikdo jinak než Frostě a už pár let vedu skautskou družinu a tohle je asi moje výzva na Odinu nebo něco takového. A já jsem si řekl, že to spojím s něčím, co už jsem chtěl zkusit nějakou dobu a to je otužování. Takže já jdu vzít kámoše, který je trošku zkušenější a jdu se rovnou vrhnout a nebudu to zdržovat. OK, takže teplota je 6 stupňů a je to teda první otužování, tak jsme dali úplně nějaký extra nízký teploty, takže zapínáme timer a zkusíme, kolik dáme. Jo, dobrý. Tak jo, takže čas je i s výlezem 2 minuty 17, takže cca 2 minutky, něco po 2 minuty, což je dobrý, čekal jsem tak minutu, takže úspěch.